Píše se rok 1914. Doba plná aut, letadel, fešných knírů a samozřejmě vzducholodí. Evropa je v této době plná říší a států, které si jdou navzájem po krku. Zkrátka lepší čas pro válku by se nenašel. 28. června se František Ferdinand, následník rakousko-uherského trůnu, rozhodl zavítat do Sarajeva. Plán byl se po městě projet v autě, avšak nastaly jisté komplikace. Mimo jeho fanoušku tam na něj čekala i teroristická organizace Černá ruka, která pro něj přichystala opravdu bombové uvítání. První atentát na Ferdinanda selhal, ale zasáhl policejní auto, které jelo hned za ním. Místo toho, aby se schoval a poté utekl ze Sarajeva, jako by to napadlo každého normální člověka, se Ferdinand rozhodl navštívit poraněné strážníky ve špitále. Jeho řidič však špatně zahnul a uvízl v zácpě. Čirou náhodou hned vedle Ferdinandova největšího fanouška Gabriela Principa. Pro Ferdinanda tento vztyk nedopadnul moc dobře. Zpráva o jeho smrti se rychle rozkřikla po celé říši. Mnozí občané byli šokováni nad touto událostí. Tak nám zabili Ferdinanda. Ale ne každému tato událost uškodila. Konrad von Hotzendorf, vysoce postavený velitel v rakouské armádě, se rok před válkou doprošoval císaře, aby vyhlásil válku Srbsku nejméně 30krát. A teď konečně měl důvod, proč by měli vyhlásit. Předtím, než Rakousko-Uhersko vyhlásilo ale válku, nabídlo Srbsku ultimátum. Mezi bodami, které byly v tom ultimátum, bylo například zatýkání všech Srbů, kteří mají negativní názory na rakousko-uherskou vládu a vyvěšování propagandy rakousko-uherské vlády v Srbsku. Zkrátka dobře bylo to designované proto, aby se to odmítlo. Srbsko samozřejmě ultimátum odmítá a poté, co Konrad von Hotzendorf císaři garantuje, že toto bude rychlá válka bez toho, aniž by se do ní Rusko připojilo, císař vyhlásí válku Srbsku. Aby Německo nemuselo bojovat na dvou frontách, chtěli se rychle zbavit Francie, aby mohli všechny své síly soustředit na Rusko. Jelikož německo-francouzské hranice jsou plné pevností, přes které by se byl problém dostat, Německo použilo Schlieffenův plán. Jednalo se o útok na Francii skrz Belgii. Německo dalo Belgii ultimátum, aby je nechali projít skrz a mohli se tak dostat do Francie. Belgie však toto ultimátum odmítá a hned na to Německo začíná svoji invazi. Německo však neočekávalo, že by Belgie tvořila tak velký odpor a značně jejich invazi zpomalila. Jakoby toho nebylo moc, Anglie vyhlašuje Německu válku, poté co Německo porušilo belgickou neutralitu. Nyní spojenecké státy Anglie, Francie, Ruska bojují proti trojdohodě Německa, Rakouska, Uherska a Osmanské říše. V první světové válce se primárně bojovalo v zákopech. Celé bitevní pole bylo rozdělené na dvě strany. Na obou těchto stranách byly zákopy a mezi nima byla takzvaná země nikoho. Hlavní způsob zabírání nepřátelských zákopů bylo naházet co nejvíce vojáků na nepřítele. Je rok 1915. 22. dubna Německo poslalo svůj první plynový útok na Francii u města Ypres. Francouzi si mysleli, že Němci používají plyn jako maskování a pochodují za ním. Byl podán rozkaz, aby se francouzští vojáci připravili na německý útok. Tím pádem šli všichni dopředu do zákopů. Potom, co si vojáci začali stěžovat na bolesti, všem došlo, co se děje. Anglie po tomto útoku začala vyrábět svůj vlastní bojový plyn, který chtěli použít proti Němcům. Avšak poprvé, co tento plyn použili, v půlce cesty se změnil vítr a fouknul tento bojový plyn zpátky na Brity, který poté zemřeli. Po těchto plynových útocích všechny strany začaly vyrábět plynové masky, které by měly své vojáky ochraňovat před tímto plynem. Ale ne vždycky se na tyto plynové masky dalo 100% spolehnout.
25. dubna 1915 se spojenci vylodili v Gallipoli, Osmanská říše. Primárně se této kampaně zúčastnily australské a novozélandské vojska. Celá kampaň trvala až do srpna a ukázala se jako neúspěšná, s vysokými ztrátami zejména pro spojence. Důsledkem této porážky se Bulharsko poté přidalo k centrálním mocnostem a Británii nastala vládní krize, při které jistý Winston Churchill, který vedl tuto kampaň, ztratil své místo jako první Lord Admirality. 7. květen 1915, den potopení amerického parníku Lusitánie. Loď byla potopena německou ponorkou, protože se domnívali, že Američané převáží vojenské vybavení na civilních lodí, aby pomohli Británii. Loď skutečně převážela munici do ručních zbraní. Německá ambasáda zároveň varovala, že civilní lodě mohou být v britských vodách potopeny. Května 1915 Itálie vstoupila do války na straně dohody. I přesto, že byla doposud neutrální, poté co i ostatní státy dohody přislíbily území, které byla ve vlastnictví Rakouska-Uherska. Rok 1916 přinesl s sebou doposud nejkrvavější bitvu – Verdun. Na obou stranách padlo přes 300 000 vojáků. Bitva byla tak krvavá pro obě strany, že se jí začalo přezdívat jatko u Verdunu. V tomto roce se také začínají poprvé vyskytovat nové obrněné vozidla, zvané tanky. Když se 15. září 1916 poprvé objevil první britský tank, mnozí Němci byli vystrašení a mysleli si, že se jedná o nějaké monstrum. Trvalo pár týdnů, než si němečtí vojáci zvykli na výskyt britských tanků a ještě díl, než zjistili, jak proti těmto strojům bojovat. Avšak později ve válce mnoho britských tanků bylo ukradeno Němcema a použito proti nim. Němci také vyrobili svůj vlastní tank, zvaný Sturmpanzerwagen. Avšak nevyrobili jich moc, měli jich pouze 20. Odůvodnění bylo, že se chtěli spíše více spoléhat na svoje nové dělostřelectvo a speciálně trénované jednotky tzv. Sturmtruppen. června 1916 Rusové zahájují Brusilovou ofenzívu. Ze začátku úspěšná, Němci museli přesunout 4 divize od Verdunu, aby podpořili rakousko-uherské síly. Trvala až do září, kdy Rusům došly zásoby, avšak je považována za ruské vítězství.
19. ledna 1917 Britové zachytili německý Zimmermannův telegram. Zpráva byla určena pro mexickou vládu a nesla informace o neomezené německé ponorkové válce a případně vyhlášení války USA Mexikem. V případě války Mexiko mělo dostat Arizonu, Nové Mexiko a Texas. Ještě tento den USA vyhlašuje válku Německu. červen 1917. První američtí vojáci dorazí do Francie. červen 1917. Řecko vyhlásí válku centrálním mocnostem. 7. listopad 1917. Začíná ruská občanská válka mezi rudými a bílými. 3. březen 1918. Uzavřen Brest-Litovský mír mezi Německem a bolševiky. Rusko tímto ztrácí 1 milion kilometrů čtverečního území. 5. říjen 1918. Dohoda zabrala Hindenburgovu linii. Série německých obranných opevnění. Mnoho lidí si v tuto chvíli uvědomuje, že Německo je poraženo. 9. listopad 1918. Německý císař Wilhelm II. Abdikuje. 11. 11. 1918. Uzavřeno příměří na západní frontě. Konec bojů.